Harry línek. To je legenda české kriminalistiky. Muž, který dokázal speněžit hrad Karlštejn. Muž, který stejně lehce prodal pražské tramvaje. Muž, který obchodoval s pravými a padělanými obrazy Fandika, Kranacha, Dírera, Murila, Puzéna, Sézána, Matise. Muž, na kterého bylo podáno přes 500 žalob, aniž byl odsouzen. Kdo to vlastně byl? Odkud pocházel? kde studoval a jak připravoval a prováděl své neuvěřitelné kousky, které měly vtip a jiskru. Na to mimo jiné odpovídá kniha Arna Bělohlávka a Karla Dobeše Neprodal jen Karlštejn. Vydala ji Mladá fronta. Ilustroval ji, přebal, vazbu a grafickou úpravu navrhl Karel Vilkus. Ovšem knížka neodpovídá jenom na otázky kolem Harryho Jelínka. Autoři dali do jejího podtitulu termín literární koláž, který také v předmluvě vysvětlují. Použili Gétova výrazu o Dichtung a Farheit, tedy o tom, co je na každém příběhu pravdivé a o tom, co je vymyšlené. Aby mohli odhalit to skutečné, museli poodkryt dobu, v níž se to mohlo stát, ukázat její zákonitosti. Proto ta literární koláž útržku novinových zpráv, archivních dokumentů a výpovědí pamětníků. Proto víc odpovědí a víc otázek. Třeba o vraždě Margit Versmartyové, o aféře Věry o dodnes nevysvětleném konci Otílie Vranské, o kariéře Elizavety Nikolské a tak dále. A čím víc autoři poodkrývají dobu, tím víc zářivá legenda Harryho Jelinka ztrácí lesk. Dokonce s nástupem nacismu dostává hnědý až černý nátěr. Ale konce detektivek se přece neprozrazují. Kniha Neprodal jen Karlštejn sice není detektivka, ale právě jako taková se čte.